Olomoucké horní náměstí o Vánocích ozdobí 14 metrů vysoký smrk. Přivezen bude přímo z Olomouce. Zatím roste u rodinného domu ve Velnerově ulici. Majitele jej městu věnovali, protože už převyšuje dům a obávají se jeho pádu při silném větru. A jaké bude mít letos strom jméno? O tom mohou rozhodnout děti už po 18. Stačí jen strom výtvarně zpracovat, pojmenovat, napsat své jméno, třídu, věk a název školy. Návrh pak v obálce s nápisem Soutěž pojmenuj vánoční strom odevzdat na olomouckou radnici do 13. listopadu.